Rebarboro! Rebarboro, hej! Ale já nejsem Rebarbora. Rebarboro, nechybí ti něco? Co? Protože nevypadáš celý. No, já jsem celer. A buď mi přestaň říkat Rebarboro, nebo tě nebudu poslouchat. Plná hlava listí, ale skutek utek. Já tě neposlouchám. Vidíš, jak je to lehké? Úplná hračka. Hračka? Ty jsi Rebarborová klapačka. Čepic, grapefruit, co tu chceš? Zabi, tohle je svobodná kuchyně, můžu si to poflakovat, když chci. Hledej si kámoše u sebe doma. Cože? Zakrslej mrňous ti nedal echo. Echo? Co je echo? Echo je oznámení a já nejsem zakrslej. Jupí, přišel ti do byt. Jú, co v něm je? Jsem milionář? Jo, poslouchejte, moulové. Posloucháme, tak už čti. Ale já čtu. Kašli na to, přečti to oznámení. Raději si vy trapáci držte klobouky, protože pojedeme z kopce. Nejlepší ovoce se stěhuje do kuchyně. S pozdravem, grapefruit. Hej, spolubydlo, chceš si vybojovat horní palandu? Potom obvykle lezu po schodech kvůli kardiu a pak se jdu vypotit do sauny, aby svaly trochu pobolily. Počkat, kdo je ten mládenec? Ale to je grapefruit, pálil za marakujou a pak byl rozsekán. Rozsekán? Jo, velkým nožem. Jo, a pak se změnil v příšeru. Musím se odsud dostat. A drž klapačku, Rebarboro. Nedělej furt vtípky na tu hračku. Chci se jen trochu pobavit, spolubydlo. Hej, celere, hej! Hej, děláš to úplně špatně. Nedělám! Hele, celere, hádej co? Co? Nůž. Ne. Hele! Nerváci. To nebylo vůbec vtipné. Jo, neřveme nůž, když tu žádný není. To bylo ubohý. Přestaň být jak děcko, jablátko. Jsem malý jabko! Chápete, jablátko, jako děťátko. Jseš jabko? No, vypadá to, že starýho pomeranče novým kouskům nenaučíš. Jú, mám ratnousky třeba magické skrálky. A jdeme se. Dobrovolník? Ne, to je marshmallow. Marshmallow, jo? Spíš tlučbou. Marshmallow z toho vinek. Běž cuca, dudlánka, jablátko. Myslím to fakt vážně. Sranda je sranda, ale věř mi, že nechceš poznat marshmallow, když se naštve. Jo, fakt, hej, cukrouši. Jo, proměň mě v králička, v králička. Králička? Promiň, ale tady tomu nekrálíkuješ. Dobrý, tak jsme se zasmáli. Mám ještě jeden vtip. Králičci. Dobrá. Jupi. Dobře, to by stačilo. Radši to vzdej, kámo, marshmallow jen tak nenamíchneš. Namícháte mě, jupi, vezmi cukr, sirup a želatinu. Brzdi, pomeranči, budu pokračovat tam, kde jsi přestal. Hele, prcku, sleduj tohle. Jo, to je můj obrázek princezny motýlky. Jo, a tohle je můj zapalovač. Prej se marshmallow nad ohněm dobře opíká. Princezna, motýlko, co to? A sakra, já odsud padám. A neříkej, že jsem tě nevaroval. Šlápni na to, dědo, jedem. To nebyl dobrý nápad. Proč, mám tu snad jediný smysl pro humor? Hele. Hele, děcka, něco se děje s vaším kámošem. Ajaj, marshmallow vybuchne vsteky. Zdare, co tu vy dva děláte? To všechno grapefruit, hruško, on... Jo, já vím, proto jsem šel na túru. Ne, ty to nechápeš, provokoval marshmallow až moc. Co hroznýho by se mohlo stát? Nikdo nebude ubližovat princezně po týlce. Jo. Ale ne. Pomeranč! Aaaaaa!